tak slibné oči. Vítr zběsile proháněl vločky kolem oken vlaku. Točil jimi na pozadí zasněžených stromů a znovu je prudce vrhal do oken staré dřevěné bedínky, která se pomalu vlekla mrazivou nocí za podobnou bedínkou. Bedinkou poštovní a pak už byla jen lokotka. Nezadržitelně jsem se zcvrkával, zcvrkával do praskajícího obalu, kterým jasné a pálivé oči z protějška prolétávaly. Jemně se mne dotýkali a v celém tom chladu a běsnění mne ty bloudící oči kde si příjemně rozechvívali. Jsme v plazícím se vlaku čtyři, ne, vlastně jen tři jsme seděli uprostřed bedínky, kde by mělo být alespoň trochu tepleji. Naproti mě seděl on, hlava rodiny, s blízkavým černěčerným knírem nad velikými silnými zuby. V odchlíplých rtech mu v koutku bezmocně, ale pevně vysela vyhaslá cigareta, tlustá dva prsty. Jednou rukou ležel na točité holi, Druhou zuřivě gestikuloval před mou tváří jako doprovod k dlouhatánským zmateným větám, které vášnivě chrčivě pronášel. Jenže to nemluvil ke mně. Ony třepotavé věty, jimž jsem stejně nerozuměl, platili ženě sedící stranou ode mne. Byla to už starší cikánka. Na sobě měla širokou zelenou sukni a krátký kožíšek, který byl tak uválený, že svítil rovněž skoro zeleně. V náručí přidržovala čtvrtého člena hrkotající bedínky, poslední děcko. Jebem ti, Mária, devět, devět kluků, všichni doma na krku, žádné děvče, nic na obchod. Jebem ti, Mária, dovídám se později. Dítě se probouzí otcovým hulákáním, vystrkuje snědé ručičky, nespokojeně sebou vrtí v ušmudlaných pokrývkách. Mám na tváři asi příliš zděšení, anebo si to rozmyslela, už jako by se chystala ke kojení, ale pak hrudě zatáhne zelenově zpátky. Děcko nepřestává dušeně brumlat a doprovází tak nekončící řečnění starého. Nadskakoval a zaléval bedínku šťavnatými slovy. Snažil jsem se myslet na prošlé léto. Nepomáhalo to. Dál jsem se stvrkával. Zmrzlé dřevo lavic a ostění občas hlasitě zapraskalo. Najednou však starý cikán přerušil svůj vodopád, celý sebou prudce zatřásl, praštil se do prsou, pak silněji do čela, plácl ženu přes rameno, až se nebohý devátý chlapeček rozkymácel, v mžiku bleskl pohledem i po mně, zařval co nejhlasitěji jakousi nesrozumitelnou, hustou větu a srozumitelněji dodal něco o láhvi, o flašce. A už ji vytahoval. Zrance, který vyrval spod ženy, nebyla to taška. Nebylo to nic. Vypadalo to jako další zamuchlané dítě, jenže místo kojence vítězně vybalil dlouhou baňatou láhev, téměř plnou žlutohnědé tekutiny. Za sklem mazlavou a těžkou plavala v ní veliká zrna a ještě něco tmavého. Uschlí komáři a trpaslíci vzal láhev do obou rukou, zálibně zabnul po hladkém voňavém skle jako po ženském prsu, s heknutím se sklonil a vyceněnými zuby urval zátku. Ozvalo se skřípění a drolení skla kolem hrdla láhve. Nasál nosem, dal přičuchnout své ženě a nakonec i mě nastrčil těžký prout omamného pachu, který okamžitě proděravěl tu vlezlou zimu kolem. Starý si obřadně rozechvěle otřel knírek, Tiše zavískl a mocně, důkladně si z láhve přihnul. Už během pití se mu oči laskavě rozšiřovaly, panenky se rozplizly, potahovaly se stříbrnou chvějivou mužorkou. Když dopil upřeně se nám nepodíval, měl v očích až k bolesti dychtivý výraz. Byly to tak slibné oči, že jsem se sladce otřásl. Už napřed si jsem cítil teplo. Podal mi láhev, ale někdo ve mně, za mnou vedle mne odmítl. Nechtěl jsem pít. Bál jsem se takových očí. Těl jsem. Moc jsem chtěl. Třásl jsem se na jediný malinký doušek. Ach ty hlupák, připij si, připij si s bratrem, napij se čarovnického pití, budeš silný, je to pití baronské, popij bratříčku. Horce a vlítně by dýchal těsně u tváře rozkročil se přede mnou, nahnul se dozadu, znovu si silně přihnul a neodvratně miláhe láhev podal. Polkl jsem vzrušením na prázdno. A potom jsem už dychtivě polikal žlutohnědé uschlé komáry. Hned jsem vzletěl až nad prkínka pro zavazadla, narazil jsem na svůj vlastní kufřík a splachtil zpátky. Loknu si ještě dvakrát, stěžknu, zmátořím a přestávám plachtit, jenom těsně nad sedadly rozevírám paže a není mi vůbec zima. Střídáme se v krátkých přestávkách, pijeme s chutí on i já. Bedínka dostává poznenáhlu lepší vzduch, oblejší a příjemnější. Stoupá z nás pára a horkost. Opocuje se i podlaha. Slibné oči naproti mně se zvětšují a zvětšují. Jsou největší z celého kraje. Cikánka i s ranečkem dětskem zmizela, rozplynula se v teple, schovala se pod lavicí, vyskočila z vlaku, vyběhla do závějí. Vylezla si na střechu bedínky a dítě strčila na ohřátí do komína lokotky. Je pryč, ale přesto je tu spousta podobných ranečků, cikánečků, všechny kňourají a vřeští. Kňourání se ozývá v celé bedínce, ze všech koutů stoupá, podél stěn vyplašeně běhají a piští ranečky. Pij, bratříčku, pij mé čarovné pití, pij! Nezgébněm, nezgébněm! Starý chytá jeden z vřeštících ranečků a možná, že je to nešťastný devátý myška. Bere jej a vyrve z hadrů a hadírků, je polonahý a křičí. Vezme jej a mrskne s ním na stěnu bedínky. Kojenec se odrazí a padá zpátky na mou tvář. Jú, je strašně tvrdý. Odhazuji jej na zem a kopu pod lavici. Zůstává tam ležet, ale kňourat nepřestává. Brouká jako kulhavá sirena za požáru. Piští tak stejnoměrně, že na něj brzy zapomeneme. Láhev se okřídlila, vůbec ji nedržím a přesto se z ní dále chce pít. Piju a starý pak říká, že mi něco pořádného chlapského ukáže. Zhluboka si lokne, trhá okýnkem, rve spuchřelé dřevo a zčernalý řemen, provalí se sklem, proti nám vytryskne vlahá bílá hromada, je k nezastavení. Běžím k okénku a nastavuji sněhu tvář, slzím a něco vykřikuju. Starý má rozčepířenou hlavu a planoucí obličej, odstrkuje mne a pátravě vyhlíží ven mezi vločky. Bujařem nebouchne do prsou a vystrčí ruku. Lehnu si na okení rám a přes karabáč v sněhu vidím železný sloup elektrického vedení. Je těsně utrati a kvapem se přibližuje. Křičí na mne, ať se těším, těším se, jeho ruka je natažena a prásk prásk udeří do sloupu. Ruka ani sloup se neohnou, vlak jede dál. Starý sebou dupne a ukazuje mi ruku, předvádí mi veliké uzlovaté prsty vyrůstající z okoralého chuchvalce. Ale nikde ani škrábnutí, ani kapička krve. Vidíš? To všechno dokážeme pití báronské. Je to čarovné pití. Napij se a teď ty! Hltavě se natahuji po láhvi a jsem nejsilnější. Honem vyhlížíme další sloup. Napřahuji ruku, prsty se chvějí, už je tu sloup. Náraz, ale nic nevnímám. Je mi jen ještě víc teplo, taková horkost. Dva prsty visí na šlachách. Krev hustě odkapává, nic mě nebolí. Otírám se do bílé šály, pod sedadlem se dělá tmavě červená kalužinka. Málo, málo si pil! Ach ano, málo jsem pil. Znovu přilétá láhev a já lokám plamen. Rozervaným okénkem sem spěchají přes vánici lesklé hvězdy, sedají starému na knírek a mě do očí. Piju uschlé mouchy a v tom se vrátila zelená cikánka. Pozbírá ranečky a hadříky, má starým, snad i mluví, ale já nic neslyším. Starý potom vstane, zalehne mě ve svíravém obětí, bedínka zastaví, drcne sebou, jsou pryč. Láhev mi zůstala. Naráz dopijím zbytek žlutohnědé tekutiny. A to mne zapavilo sálání, už nemohu, už nevydržím, už jsem vzplanul vysokým fialovým plamenem, tichonce hořím, planu mrazivou nocí, až na konečnou sesypávám se do růžového popela. Vyndávali tam šťastné oči.